Ahoj, já jsem Bartix a vy sledujete první díl mýho seriálu Rychlovky, kde budu spíš říkat takové informace, ukazovat rychlý typy do Garry's Modu, nebo dělat různé soutěže a tak. Dneska v prvním díle tohoto videa, který by teda nemělo být tak dlouhý jako běžný videa, i když se může protáhnout, ale nebude mít snad 3/4 hodiny, tak bych chtěl říct pár věcí. V první řadě jsou to addony. Spousta lidí se mi pořád ptá na addony, k těm mým starým videím, kde jsem ukazoval, jak se instalují addony přes SVNK, tak se mi furt někdo ptá, jakoby, že mu to nejde a tak dále. Dneska už to neřešte. Většina addonů, který potřebujete, jak pro to, co dělám já ve videích, tak pro hraní na SGVE serveru, se dá stáhnout ve workshopu. Já vám dneska ukážu, jak na to. Já jsem na to připravil speciální kolekci. Když si ve Steamu koukneme do knihovny, kde si najdeme Garry's Mod, já mám tady v oblíbený, tak tady klikneme na procházet workshop, kde můžeme najít všechny možné různé addony pro Garry's Mod. Tady jsou potom kolekce, kde máte kolekce addonů, které jsou už jakoby složený tak, aby že obsahují různé addony pod různým tématem nebo tak. Když se potom tady ve vyhledávání zkusíme vyhledat Bartix, tak nám to najde tenhle ten pack, Bartix YouTube addon pack. Ten když si otevřete, tak to je moje kompilace, kterou jsem udělal vlastně pro moje videa a ta obsahuje všechny addony, který já používám, nebo naprosto většinu, který já používám, včetně map, prostě všech addonů, včetně Carter's addon packu, Space Buildu, který je tam bohužel teda jakoby nezákonně, dá se říct, ale snad tam vydrží. Je tam Wire Mod, je tam Precision Tool, Constraint, jakoby multiparentovací tooly, jsou tam nějaký mapy, Stacker, S-Props, Smart Snap, všechny addony, které prostě jakoby já používám, Advanced Duplicator, tak tam najdete. Vy už nepotřebujete vůbec nic jiného dělat, než to, že si najdete tohleto, buď tak, jak jsem to teď ukazoval, že si v těch kolekcích vyhledáte Bartix a podle toho vám to najde, anebo podle tohoto odkazu, já ho tady mám ještě ve velkým, ještě ho dám do popisu videí, na který tenhle ten odkaz horní, na který když kliknete, tak se vám to otevře. Otevře se vám to teda v internetovém prohlížeči, ale vy když se v něm přihlásíte, tak si to můžete jakoby nainstalovat i odtud. Jo, musíte se v tom internetovém prohlížeči přihlásit pod svůj Steam účet. Když se na to podíváme, tak se vám to otevře takhle, nahoře tady se musíte nejdřív přihlásit pod svůj Steam účet a potom to můžete taky jakoby přihlásit v podstatě i tady. Vlastně to, co vy potřebujete, je, že stačí, abyste tady klikli na tohleto tlačítko odebírat všechny a aby se vám takhle pěkně zaškrtly všechny ty addony, které v tom packu jsou. Jakmile kliknete na odebírat všechny, je to prakticky už téměř všechno, co musíte udělat. Je to jen jedna věc navíc, která je napsaná tady v tom popisu, který si určitě jakoby přečtěte. A teda nevím, proč mi to neformátuje, to formátování mám udělané přesně podle toho jejich návodu, ale prostě mi to neformátuje ty texty. Ale jediné, co musíte ještě udělat navíc, je stáhnout si ty fonty do Carter 7, bez kterých to bohužel nefunguje. To je ten odkaz, který je třeba tady. Jo, který když si skopírujete a dáte si ho do prohlížeče, tak se vám stáhne tady ten soubor, Cap Fonts. Jo. Ten když otevřete ve WinRaru, tak tenhle ten adresář, který je v něm, přímo tenhle ten Cap Fonts, už to dál neotvíráte, tady to, tak to akorát nakopírujete do addonu, to znamená, že když si najdete tady, když se kouknete v Program Files, Steam, Steam Apps, Come On, Garry's Mod, znovu Garry's Mod a pak je tady ještě Addons a stačí ten soubor, takhle ten Cap Fonts přetáhnout do Addons. Jo, tady já tady už jednou mám. Abyste to tam takhle měli. Nevšimněte si těch ostatních dílech složek, to jsou ještě nějaký addony, který mám navíc, ale ty vy vyloženě vůbec nepotřebujete. Jo, proto abyste mohli dělat to, co já dělám ve videích. Já prakticky stejně jakoby úplně ne všechno z toho používám. Jo, vám jde o to, abyste tam měli tyhle ty jednotlivý soubory a abyste tam měli minimálně tu složku Cap Fonts, tu jednu.
Jo, to je prakticky všechno, co vy potřebujete k tomu, aby vám ty addony fungovaly. Nic jiného nemusíte dělat, žádný stahování, žádný SVNka, nic, prostě kliknout na odebírat všechny. Jakmile na to kliknete, dole se vám spustí stahování ve Steamu, Steam se všechno stáhne a sám nainstaluje přesně jak má. Je to připravený, kromě toho cap fonts, o kterém jsem mluvil, prostě na to nezapomeňte, to je tady ten adresa, která by se měla formátovat, měla by být klikatelná, ale nějak to nefunguje. Případně tady je to jedno, oni jsou tam dvakrát za sebou, je to z sgcarterpack.com/data/cap-fonts.zip. To je to, co potřebujete. Jakmile tohle to uděláte, prostě addony jenom vám poběží všechny a už nemusíte řešit jedinou věc. Jediné, co musíte řešit, je vy, kdo nemáte furt pořád originální verzi, která prostě stojí pár korun. Dneska mimochodem teďkon ve slevách stojí pár korun, jestli tady někde kliknout, teď se nejsem jistý. Dneska myslím, že stojí dokonce 2 eura jenom. No. Dneska je dokonce v akci za euro 99, což máte nějakých 50 korun cirka, něco přes 50 korun, takže neváhat koupit. Nebudete mít problémy s addonama, budete to mít tak jednoduchý, jako to je, jak nejjednodušeji to vůbec jde udělat. Takže rozhodně si to udělejte takhle, samozřejmě ve workshopu najdete spoustu dalších milion addonů, který můžete si nainstalovat. Na instalování addonů přes workshop je jednoduchý a jakýkoliv addon, který si otevřete, prostě takhle oby máte, tak stačí kliknout tady na to odběr, jakmile kliknete, tak se vám to stáhne do hry, potom při zapnutí hry se vám to nainstaluje a je to. Žádný jiný problém tam není. Tak, druhá věc, kterou jsem chtěl říct, je něco o SGVE serveru. Na SGVE serveru už jede zase znovu druhý server, který je spíš prostavit nějaký základy na tak, nefungují v něm ty cap zbraně, nefungují v něm některé věci, jakoby kolem lodí a takhle. A novinka je třetí server, na kterém funguje addon Environments. Environments je, mám pocit, taky na workshopu. Nejsem si teďkon jistý, ale myslím, že jo, já se schválně podívám. Jestli to píšu správně, tak asi ne. Asi ne, Environments teda nejspíš bude asi teda jenom přes SVNka, ale to si můžem někdy ukázat, kde ho stáhnout, na Facepunch si ho najdete. To je addon, který, pardon, to je addon, který je hodně podobný. Který je hodně podobný jakoby space buildu, ale tomu základu, kde je life support a resource distribution. V tom environments je to trochu vychytanější, mělo to potenciál, zase se ten vývoj zastavil, ale je to taková dobrá alternativa a dobrý je si v tom něco vyzkoušet. Protože tam třeba funguje to, že když si dáte jakoby atmosféru do lodi, je podobně jako v life supportu, respektive space buildu, tak třeba ta atmosféra neprochází skrz ven, jako u space buildu, kde prostě máte ještě atmosféru kolikrát jakou v celkem velký vzdálenosti od lodi venku. Tady to funguje dobře, takže je to přímo vevnitř a jsou tam další jakoby takovýhle vychytávky, jsou tam zase jakoby ta energetický zdroj jako solární panely a takhle, stejně jako v tom, stejně jako ve space buildu. Pozor, součástí environments nejsou části lodí, to znamená, že vy, abyste mohli stavět lodě, jako je stavíme ve space buildu, tak pořád potřebujete SBEP addon, neboli Space Build Enchantment Pack, který jakoby bez kterého to nejde. Jo. Já když ještě se... Já vám to ještě ukážu, který to přesně je. Jo, kdybyste chtěli bohužel prostě environments místo space buildů, tak když se kouknete do toho mýho packu, tak tohle to nepotřebujete, space build 3, to je k ničemu a potřebujete tohleto, ten druhej. To jsou v podstatě ty části těch lodí, z kterých se dá stavět a tak dále. Jo, místo tohohle toho si nainstalujete environment. Funguje to hodně podobně. Taky jsou tam nějaký bugy, protože to není dodělaný, ale nikdo už to asi nikdy dodělávat nebude. Takže to bychom měli tohleto. Určitě umrkněte na SGVE server. Připojení je jednoduchý. Tady vlastně v podstatě na té stránce sgve.eu stačí udělat pár věcí. Za prvý si přečíst pravidla. To je prostě základ. A za druhý
kliknout na ten server, kde ji chcete, tady na, jenom na ten odkaz kliknete, pak da, jo, to kliknete, pak dáte tady spustit aplikaci, jiný prohlížeč vám možná vyskočí, vyhodí něco jiného, ale tady to způsobí to, že to spustí Steam a rovnou vás to připojí na server, rovnou to spustí Gerismod. Takže to bychom měli tohleto. Poslední věc, kterou bych chtěl, je poděkovat za přízeň v tomhletom roce. Chtěl bych popřát všem šťastný nový rok, veselý Vánoce už je trochu pozdě. Doufám, že jste dostali všichni pod stromečkem to, co jste si přáli, nebo aspoň část toho, co jste si přáli. A jako poděkování mám tady jakoby malou soutěž. Koupil jsem jednu kopii Gerismodu, nebo koupil... No, koupil jsem jednu kopii Gerismodu, kterou dám jednomu z vás, kdo ho ještě nemá. Kdo nemá originálku a třeba má to problémy s tou kartou, že nemáte, jste mladší, nemáte svoji kartu nebo tak. Takže vám tu jednu kopii dám, vyhlásím jednoduchou soutěž. Jelikož chci, aby to trochu víc žilo u mě na Facebooku, tak tu soutěž udělám na Facebooku, na mý facebookové stránce. Jejíž odkaz je tady. Stačí napsat do prohlížeče facebook.com/bartixgaming. Takhle dohromady. Když to otevřete, otevře se vám moje facebooková stránka. A tam já napíšu, po tom, co se nahraje to video na YouTube a bude veřejný, tak tam napíšu příspěvek. Nazvu ho nějak soutěžní příspěvek nebo něco takového a vy pod to napíšete jenom komentář, do kterého napíšete Gary je borec. Stačí napsat Gary je borec, lajknout ten příspěvek a samozřejmě mít lajknutou moji stránku. Z těch lidí, kteří to tam napíšou, já potom pomocí random.org vylosuju jednoho, který dostane kopii Gerismodu. Upozorňuji, nerozdávám klíč. To znamená, že nehlašte se do té soutěže někdo z vás, kdo už kopii má. Já vám ji potom nemůžu předat. Budem to předáním jakoby dělat pomocí Steam giftu. Jakoby a pokud prostě už budete mít Gerismod, stejně ho po druhý nemůžete dostat. To znamená, přihlašte se tam jenom vy, který opravdu nemáte originální Gerismod a kteří by z toho samozřejmě chtěli. Jo, snad vám to udělá radost. Takže koukněte na Facebook, napište Gary je borec do postu, který já tam napíšu hnedka po zveřejnění videa a hodně štěstí. Možná, že vylosuju pak ještě jednoho z těch lidí, který dostane třeba nějakou random hru, něco mám ještě nějaký klíče a tak, takže bych mohl ještě něco darovat někomu jinému. A ať je to takovej dárek, jakoby novoroční nebo opožděný vánoční. Takže díky moc. Doufám, že toho času v novém roce bude víc, abych to video natáčel častěji než jednou za měsíc. A doufám, že tyhle ty třeba rychlovky, jakoby se mi podaří jich natočit pár dopředu, kde ukážu nějaký vždycky rychle v nějaký věci třeba z Gerismodu, jak něco udělat, protože spousta lidí se mě ptá v komentářích třeba na jednu konkrétní věc, tak bych o ní mohl natočit rychlý video, což by bylo jakoby výborný, protože já nemám čas teďkon opravdu vůbec natáčet prostě nějaký dlouhý videa, 3/4 hodinový z lodí, jak stavím loď a programuji nějaký E2, protože na to sám nemám čas, abych to vůbec dělal a tu loď, kterou jsem dával na Facebook, kterou jsem jakoby postavil, tak ta prakticky furt nelítá ještě a nemá žádný funkce vůbec. Vůbec jsem se na to nedostal, takže ale mám nějaký jakoby jednoduchý projekty, který bych chtěl ukazovat v těch rychlovkách, nějaký věci, které třeba si můžete do lodi dát nebo tak. Takže tohle to bych chtěl v budoucnu dělat. Taky plánuju natočit takový nějaký videjko jakoby o hrách, kde bych jakoby formou ankety udělal, jestli byste nechtěli, bych natáčel třeba nějakou jinou hru ještě k tomu, která by se mi natáčela jednodušejíc jako let's play, protože v Gerismodu je přece jenom dlouhá doba příprav a zkoušení a toho, než to vůbec můžu jakoby natočit a vydat. To znamená, že 3/4 hodinový video mi, když nepočítám samozřejmě upload a renderování, stříhání a tak, tak 3/4 hodinový video nahrátí toho videa mi trvá v podstatě třeba 3, možná někdy i 4 hodiny, než tu věc jakoby dám dohromady, než ji vyzkouším tak, abych věděl, že mi bude fungovat. Navíc mi stejně většinou nefunguje, jak to znáte z těch videí, protože Gerismod je záludnej. A takže jakoby mi to trvá hodně dlouho, jo. Oproti let's playům z různých her, když vidíte, vy určitě spousta z
třeba sleduje různý Minecraft let's playery a tak, tak u nich jakoby je to v obznání jednodušší, protože on zapne Minecraft a hraje hodinu a z toho udělá dva díly. Jo? A nemusí se na nic připravovat a tak, proto já to mám takový složitější, jakoby. Ale doufám, že i tak to oceňujete, protože popularita Garry's Modu stále stoupá, pořád ho hraje víc a víc lidí, takže doufám, že si najdu víc a víc fanoušků a třeba mě to donutí makat na tom víc, když mi to teda ten osobní život moc nedovoluje. Dobře, abychom se nezakecali, neudělali z toho zase 3/4 hodinový video, já vám moc děkuju za pozornost v roce 2013 a přeju vám hodně, hodně štěstí a všeho dobrýho v roce 2014. Sledujte moje videa, lajkujte moje videa, lajkujte můj Facebook, protože tam bych to rád trochu jakoby oživil, aby jsme se tam mohli trochu komunikovat jako komunita mezi sebou, abych nemusel všechno řešit přes YouTube, protože tam se opravdu lidem blbě jakoby něco píše. A ať se vám daří a doufám, že těch úspěšných videí v novém roce bude co nejvíc. Mějte se hezky a hrajte Garry's Mod. Čau.